Ahoj středoškoláci, máme zde další hodinu fyziky, stále oblast kinematiky a dnes to bude volný pád. Jenom připomenu, že z minulé hodiny víme, co je to rovnoměrně zrychlený přímočarý pohyb, to znamená velikost okamžité rychlosti, s časem rovnoměrně narůstat. Na za každou sekundu se zvětší o stejnou hodnotu. Rychlost, velikost rychlosti se vypočítá jako a krát t, kde a je zrychlení a dráha jedna polovina a t na druhou, t je čas. Pokud na počátku to těleso nebo ten hmotný bod má nějakou nenulovou počáteční rychlost, tak ten vztah je dán tady tímto zápisem v0 plus at, no a dráha pak odpovídá, že je to v0t plus jedna polovina at na druhou. Rychlost i zrychlení mají stejný směr, pokud je to zrychlený, pokud je to zpomalený, tak má zrychlení opačný směr. Tak, tolik k připomenutí rovnoměrně zrychleného přímočarého pohybu a můžeme jít k tomu, co je to volný pád. Volný pád je speciální případ rovnoměrně zrychleného přímočarého pohybu a to speciální znamená, že se odehrává ve váku a je ve svislém směru. Takže já mám zde bod A, mám zde těleso, které mám reprezentováno tady tím hmotným bodem. A v okamžiku, kdy já ho upustím, tak to těleso vykonává volný pád. Tady vidíte, že za každou sekundu ta dráha narůstá, protože rychlost rovnoměrně narůstá. Pokud připomenu, že pro rovnoměrně zrychlený pohyb platí, že velikost okamžité rychlosti je a krát t a velikost dráhy je jedna polovina a t na druhou, kde a je zrychlení, proto jsem vám ho zvýraznil tučně, tak pro volný pád musí platit stejné vztahy, když je to speciální případ rovnoměrně zrychleného přímočarého pohybu, jen místo a zde budeme mít Zrychlení G, což je tíhové zrychlení. A to již znáte ze základní školy. Teď jenom otázka, jestli to tíhové zrychlení platí pro všechny situace, že, je, že má stejnou hodnotu nebo že se ta hodnota mění. Tak pojďme se podívat na takovýto pokus. Vezmeme si Newtonovu trubici, což je obyčejná skleněná trubice, ve které je vzduch. A já do ní umístím teď dvě tělesa. Jedno bude celová nebo železná kulička, jedno bude pírko. A obě dvě nechám padat směrem dolů. Kulička spadne i hned, když toto pérko bude, nebo to pírko bude padat velice pomalu. Je to z důvodu, že má velký odpor vzduchu a jednak má malou hmotnost, to znamená opravdu ten pohyb je takovýto velice pomalý. Pokud však ten pokus upravíme, Protože my jsme říkali, že volný pád je po speciální případ pohybu rovnoměrně zrychleného přímočarého ve váku. Takže teď se podívejte, já tady vypustím tím ventilem, vypustím vzduch, takže teď v tomto okamžiku budu mít v té trubici váku. A opět si zde umístím ta dvě tělesa a nechám je padat volným pádem a v tomto okamžiku dopadnou současně. Že to tak je, tak samozřejmě lidé potřebovali nějakým způsobem ověřit. A v roce 1971 se to Davidovi Scottovi povedlo, kdy při misi Apollo 15 tento pokus provedl na měsíci. Vy se teď můžete podívat na. Tak padnou současně. Takže můžeme teď jenom zhrnout. Tíhové zrychlení je pro všechna tělesa padající ve váku stejné. To jsme potřebovali vědět, takže můžeme říct, že G je konstantní. A teď nás jenom bude zajímat, jestli ještě závisí na nějakých jiných podmínkách. Takže pro všechna tělesa má stejnou hodnotu. A jenom teď, jak to je? Takže víme teď, že směr je svisle dolů. Takže pokud já si vezmu tady. Hladinu moře a povrch země, tak G směřuje do středu země, což má svisle dolů pro nás. Dolů. Velikost se mění s nadmorskou výškou. No tak čím budu výš, tak tím budu dál od naší země, tím pádem tím bude větší vzdálenost a víme, že gravitační pole bude slábnout, takže G musí být menší. Takže čím budeme výš, vy, vyšší nadmorské výšce, tím bude G mít menší hodnotu. Tak to je první poznatek. No a druhý poznatek. Velikost se mění se zeměpisnou šířkou. No pokud si vzpomenete, tak na základní škole jste probírali rotaci naší země a odstředivou sílu. A řekli jste si, že ta odstředivá síla, když se dá dohromady s gravitační, tak dostaneme tíhovou. Tak to je právě ta situace, kde my víme, že na polech Odstředivá síla není, protože osa rotace se neotáčí, tak zde bude mít G hodnotu, kterou jsme schopni naměřit. Ale čím víc půjdeme k rovníku, tím větší bude odstředivá síla, takže G se v nám musí snižovat. Takže vidíte, že zde na, na pólu mám 9,832 tisíc, tady už mám jenom 9,87 tisíc, a na rovníku jenom 9,780. Tisíci metrů za sekundu na druhou. Takže G nám postupně klesá. No a samozřejmě to by teď při výpočtech vidíte, že jsme na, v řádu e, setin. Takže pokud bychom počítali nějaké starty raket a takové, tak samozřejmě musím vzít přesně tu hodnotu, která odpovídá té zeměpisné šířce. Ale pro naše výpočty my se domluvíme, že, nebo respektive fyzikové se domluvili, že nějakým způsobem vzali hodnotu. Nějakou střední, a to je 9,80665 desetitisícin 000, nebo 100 000, vlastně se dívám, desetiny, desetiny, tisíciny, 100 000 metrů za sekundu, což odpovídá zhruba těm 45 stupňům. jo Jsme někde tady, jak já mám vyznačeno, e, to znamená, odpovídá to někde i skoro té poloze, kde se nachází Evropa. Tak samozřejmě pro nás, pro naše výpočty ve fyzice, budeme používat jednodušší hodnotu a bude to 10 metrů za sekundu na druhou. Tak můžeme zkusit si ukázat, kde se setkáme s volným pádem. Tak tady vidíte při se skoku, ať už je to teda z balónu nebo z letadla, tak se ti parašutisti, než roztáhnou padák, pozor, co má to vidíte všichni tři, tak padají volným pádem. Samozřejmě máme zde nějaký odpor vzduchu, ale když si vezmeme, že opravdu skáčou z vyšší výšky, tak ten vzduch je říčí, takže tam už je opravdu velice podobný ten sesko k tomu volnému pádu. To tež by bylo pro ovoce, které padá ze stromu svisle dolů. Vzpomeňte si Isaac Newton, Cambridge, Trinity College, zákon všeobecné gravitace, Další situace dešť, Kapky deště, pokud ne, nefučí, tak nám padají svisle dolů. Stejně tak takovýto skokan o tyči, který už pustí tu tyč, tak padá svisle dolů volným pádem. Bungee jumping, takové různé atrakce, kdy skáčete ať už z mostů, z nějakých rozhleden, z nějakých jeřábů. Jo, tak toto jsou všechno volné pády. Dáme si dva příklady jenom na procvičení, takže těleso začne padat volným pádem. Jakou vzdálenost urazí za dvě sekundy a jakou bude mít v tomto okamžiku okamžitou rychlost. Takže ze zadání vypíšeme čas jsou dvě sekundy a pta, víme, že to bude volný pád. Padá volným pádem, takže potřebujeme hodnotu tíhového zrychlení. 10 metrů za sekundu na druhou jsme si řekli, budeme používat. No a počítáme dráhu v metrech a okam, velikost okamžité rychlosti. Tak, úplně v úvodu jsme uvedli, že je to speciální případ rovnoměrně zrychleného pohybu, kde místo A budeme používat G. Takže pro dráhu nám platí, že dráha je jedna polovina GT na druhou. Hodnotu G znám, hodnotu T znám, můžu dosadit. Tady můžu jednu dvojku pokrátit a zůstává mě 10x2 a to je 20 metrů. Takže za ty dvě sekundy to těleso urazí 20 metrů. No a co se týká rychlosti, předpokládáme, že tady začne padat, takže na počátku má nulovou rychlost, takže nulová počáteční rychlost. Tak dosadíme 10 x 2, G je 10 a čas jsou 2 sekundy, takže máme 20 metrů za sekundu. Takže za 2 sekundy to těleso bude mít rychlost 20 metrů za sekundu. Jenom připomenu, směr bude svisle dolů ve směru tíhového zrychlení. A kdybychom to převedli na kilometry za hodinu, tak už je to 72 kilometrů za hodinu. Podívejte si, to už je obrovská rychlost, kterou by se to těleso pohybovalo. Tak to by byl první příklad a dáme si ještě jeden těžší. Do propasti macocha, která je hluboká 138 metrů, pustíme kámen. Za jak dlouho a jakou rychlostí dopadne na dno propasti? Tak vy víte, že propast macocha je jedna z našich velice známých památek přírodních, že se nachází v Mravském krase u Blanska a my tady na to máme opravdu ty údaje odpovídají skutečnosti, takže opravdu je hluboká 138 metrů. Takže ze zadání si můžeme vypsat, že dráha je 138 metrů. Do propasti pustíme kámen, takže pustíme, na počátku je v klidu, bude padat volným pádem, takže tíhové zrychlíně 10 metrů za sekundu na druhou. A ptáme se, za jak dlouho dopadne, takže čas v sekundách a jakou rychlosti v metrech za sekundu. Takže vztah pro dráhu víme, jedna polovina gt na druhou. g znám, ale neznám čas. Takže první si bude muset vypočítat čas. Takže vyjdeme z toho, že rychlost v se rovná, nebo respektive beru zpět, známe dráhu, známe g a neznáme t. Takže z tohoto vztahu si vyjádřím t, že odmocní nás 2s lomeno g. A když dosadíme 2 x 138 metrů, lomeno g je 10, tak můžeme pokrátit třeba 2 a 10. Jo, prostě podstatný je, že stejně musíme použít kalkulačku na odmostinu, takže výsledek je 5,3 sekundy po zaokrouhlení. No a můžeme přejít k rychlosti, k okamžité rychlosti. V rovná se G krát T. Čas už jsme si teď vypočítali. Čas je 5,3 sekundy, G je 10. Takže 10 krát 5,3 je 53 metrů za sekundu. Takže bude se pohybovat rychlosti, okamžitou rychlosti 53 metrů za sekundu. Směr bude zase svisle dolů ve směru teda toho tíhového zrychlení. No a pokud bych to přepočítal na kilometry za hodinu, tak dostaneme, že už je to 190 km za hodinu. Takže podívejte se, jak obrovskou rychlostí to těleso bude dopadat na dno té propasti, to znamená, jakou bude mít kinetickou energii. Jsme schopni z toho už i spočítat a jakou škodu teda už může napáchat, pokud dopadne, třeba by dopadlo, nedej boží, někomu na hlavu. Tak. Můžeme zhrnout, takže volný pád je speciální případ rovnoměrně zrychleného přímočarého pohybu. To speciální znamená, že je to pohyb ve váku a že je ve svislém směru a má nulovou počáteční rychlost. Pro rychlost máme v rovná se G krát T, dráha jedna polovina GT je na druhou, a to G je tíhové zrychlení, které závisí na zeměpisné šířce. Čím budeme výš, tím bude G. Hodnota G menší a to je nadmořská výška a na zeměpisné. Čím budeme se blížit více k pólu, tak tím ta hodnota bude narůstat. Úrovníků bude zase klesat. Zavedli jsme normální zrychlení, normální gravitační nebo normální tíhové zrychlení. 9,81 se používá a pro naše výpočty budeme používat 10 metrů za sekundu na druhou. Směr tihového zrychlení je svislé dolů. Já se s vámi rozloučím odkazem na další videa. Nezapomeňte, že jsou zde videa jak do matematiky, tak do fyziky. Pokud budete chtít přispět na tady tuto mou tvorbu, budu velmi rád a budu se na vás těšit tu další hodiny, která si bude věnovat pohybu po kružnici. Mějte se pěkně a nashledanou.